Ahoj, jmenuji se Tereza a pracuji pro firmu Velko. Naše firma dodává na český a slovenský trh svařovací materiály, příslušenství a stroje pro údržbu, opravy a renovace. Máme certifikovaný systém řízení jakosti ISO 9001. Chci vám představit náš nový svařovací stroj Velko iWeld 6303D. Jedná se o výkonný svařovací invertor pro svařování MIG, MAG a obalenou elektrodou. Stroj je postaven na technologii IGBT, která oproti starším technologiím má menší ztrátový výkon, což umožňuje používat menší chladiče a tím také vyrábět menší, výkonnější a ekonomičtější svařovací zdroje. Velko iWeld 6303D disponuje v módu MIG-MAG manuálním nastavením svařovacích parametrů. V módu MMA disponuje funkcí Hot Start. Zdroj je určen pro profesionální použití, tudíž nemá funkci Antistick. Hot Start je funkce, která usnadňuje zapálení oblouku tím, že krátkodobě zvýší zapalovací proud o cca 30% oproti nastavenému svařovacímu proudu. Po úspěšném zapálení oblouku se proud automaticky vrátí na nastavenou hodnotu. Antistick je funkce, která při přilepení obalené elektrody k základnímu materiálu skokově sníží hodnotu svařovacího proudu na cca 10 A. Tím zabrání ružovení jádra elektrody a elektroda lze snadno odtrhnout. Svařovací stroj Velko iWeld 6303D módu MIG-MAG může svařovat plnými dráty od průměru 0,6 do 1,2 mm v CO2 nebo směsném plynu. Umožňuje také svařování trubičkovým drátem s plynem i bez ochranného plynu s obrácenou polaritou proudu. Svařování je možné v režimu dvoutakt nebo čtyřtakt. V módu MMA spolehlivě svařuje s libovolnou bazickou, rutilovou nebo rutil-celulózovou obalenou elektrodou do průměru 4 mm na spojování a návary ocelí. Díky absenci funkce Antistick spolehlivě pracuje s obalenými drážkovacími elektrodami Velko 1050. Napájení stroje je třífázové 400 V plus minus 10%. Doporučené jištění 16 A s charakteristikou jističe C. Dovolený zatěžovatel je 300 A při 40% zatížení a 250 A při 100% zatížení. Stroj je vybaven čtyřkolkovým podavačem drátů pro cívky s maximálním průměrem 270 mm a hmotností do 16 kg. Přepínání polarity proudu je řešeno představitelnou propojkou na předním panelu stroje. Stroj má také elektronickou ochranu proti přehřátí a přepětí v síti, umožňuje také připojení ohřívače plynu. Nastavení parametrů svařování se provádí tlačítky a potenciometry na digitálních displejích na čelním panelu stroje. Chlazení ventilátorem je řízeno elektronickou teplotní automatikou. Stroj má odolnou skříň z ocelového plechu s plastovým čelním panelem a robustní podvozek s držákem plynové láhve pro snadný transport. Přijatelná hmotnost 60 kg a kompaktní rozměry předurčí tento stroj pro náročné údržbářské a montážní svářecké práce. Stroj je dodáván v kompletu se 4-metrovým hořákem Y 240, adaptérem na cívku s drátěnou kostrou, plynovou hadicí, dvěma kusy V-kladek 0,8 a 1 mm, dvěma kusy V-kladek 1 mm a 1,2 mm a se svařovacími kabely s držákem elektrod a zemnicí s forkou. Na stroj je poskytována standardní záruční doba 1 rok. Za příplatek poskytujeme záruku na 2 roky a také službu Velko Welding Mobility, která vám v případě poruky stroje v době záruky zajistí zapůjčení identického náhradního stroje po dobu opravy. Děkuji vám za váš čas a pokud vás tento produkt zaujal, můžete si vyžádat cenovou nabídku a poté si ho objednat na adrese tereza@velko.cz.